時クリップ Zdravím vás, dámy a pánové, u dnešního videa. Mé jméno je Oni Baba a dneska si budeme otevírat bedničky Orion, které jsou z akce Nejzaší hranice se stylem Star Trek. Každopádně máme teďka z garáže pohled na AMX CDC, který nevlastním, je to hodně starý tank a já jsem si tak v duchu říkal, že bych ho vždycky chtěl a pokud mi z těch 50 maximálně 100 beden vypadne opravdu hodně zajímavý obsah a bude to velice výhodný, tak bych do toho CDC šel. Jenom kvůli tomu, že mě fascinuje a opravdu je to starší kousek. Každopádně zprvu si ukážeme pouze 50 beden, pokud tam vypadne něco zajímavého nebo to bude velice výhodný, tak do dalších 50 už nepůjdem. Ale nebudeme zdržovat a jdeme rovnou na ně. Tak, otevírám první bedničku. A tady ta animace mě zrovna dvakrát nebaví, takže se omlouvám, ale já to spíš vypnu. A klasika, kredity se hodí. Tak, jako vždycky garantovaná odměna 50. bedně. A premiéru určitě zrovna dvakrát nepotřebuju, ale aspoň už to tam je dobrý. Klasika, aspoň ty zálohy lepší tady padly. To nám vypadne tentokrát. A se to načítá dlouho, a hleme se, Nemesis. Docela jde, pátý bedně. A měl za to. No a vlastně je potřeba si říct, že tady už jsou 2% dropu. Není to jako 1,3, když byl ten čínský nový rok a podobný akce, kde bylo 1,8 max. Ale ty 2% už potěší a mělo by to s tím docela zahybat. Tak uvidíme, jak nám to bude vypadat dál. Já se to budu snažit dělat tak nějak v rychlosti tady. Dobrý, kamufláže beru, z toho ději, mám rád každou novinku. Tak, jdeme dál. Zálohy. No, jak to vidím, máme tady 39 beden, 44. je garance. A dobrý, tady to zrovna dvakrát nemusím to řízení. To většinou demontuju a vylepšuju jiné věci. Co je jenom zaměřování, není tak důležitý, protože to nepřidává tolika. A pořád kreditky, nějaký ty zálohy, zatím je to smutný. No a tak ten začátek byl docela dobrý. To jako po té dlouhé době měli docela štěstí na to, co to otevírám, mimo teda Vánoc. Tak, co pak to vypadne tentokrát? A tím nic moc, pořád nás to trolí. A věřím tomu, že to bude hodně zajímavý teda. Většinou, když vypadne mě tank takhle brzo, tak se většinou mám na co těšit. Nic. Klasika, kredity beru, ty se mě hodí. Momentálně předělali planový turnus, tak kredity jsou fakt důležitý. Lidi bohužel nevybírají ty odměny, aby do turnusu padaly zdroje. No, ale to se mě v celku všechno hodí. Kamufláž je pěkná, to se mě líbí. Aspoň, že parují ty kredity. 50 tisíc, zbývá 18 beden. Zatím teda žádná sláva. No a kdyby padla ještě jedna osmička, tak to bylo docela úspěšný. Kamufláž, jeden den. Koukám, že už má docela dlouhý premiový účet. A co pak? A tohle zrovna dvakrát se nepotřeboval. Z těch třech to, co jsem nepotřeboval nebo nechtěl, a tak jako přece jenom se to hodí. Pořád kredity. Další člen posádky, to
To máme to druhýho ze tří. Jeden den premiáčku. A poslední člen posádky. No a dobrý. A ještě 50 zdrojů. A 12.4.26, no. Tak to máme hodně, hodně dlouhou dobu. A nějaká bedinka, co pak nám to vypadlo, taktika Klingonů. A teďka si nejsem jistý s tím 3Dčkem, jak je to u toho tanku. Tady ho reálně jsem zatím neviděl. Má pak vypadnout ten amíček případně, kdybychom měli štěstí. A poslední bednička. No, to nám vypadne tentokrát. A jeden den prvního účtu. No. Každopádně nevadí, nebylo to úplně špatný, ale zkusíme ještě jednou. Máme tam posledních 50 a tím končíme. Už jenom kvůli těm 5 bednám to tam nenechám. Tak dáme první. 4 bedničky, 3 bedničky, 2. A co pak nám vypadne? Doufám, že ne ten light, který ho nemám. A i když mi už štěstím, bych tomu i věřil. Ať to není light, ať to není light. Ne. No tak jenom. No tak jako pořád je to tank. Tančíček zadarmičko, lomeno, v uvozovkách. No nic. Popoženem to dál. Pořád máme těch 5 beden do té další garance. A já věřím tomu, že to bude hodně zajímavý. No a konečně AATčko. Každopádně nevidím tady ten styl. Je trošku maté. Ale dobrý. AAčko je doma. Takže máme vlastně všechny ty 3 tanky, které nám mohly padnout. Dobrý. A ještě hromada další beden, tak si to zkusíme užít. A tady je 3D skin. A jdeme dál. Turbičko, experimentální, velice výhodná záležitost. To mám hrozně rád, když se obusnete. Mnohem lepší než základní turbo. Ale meso je kompenzace. Není možný. Ale meso je zalajtička. Tak teď už jsem hodně spokojený. Takže to znamená, že máme 36 beden a do garance 50. Proč ne? Teď už se to reálně začíná vyplácet. Pojedeme dál. To máme vlastně už 4 prémiové tanky 8. týru. A nemáme vytočených ani 70 beden, což je dobrý. Kredity. Budu zase pěkně nahamaný. Ten prémiový účet moc neskáče, to je jenom jeden den. A ty zálohy se mi hodí, ty budu hodně využívat, zvlášť když už teďka není úplně spolehnutý klanový turnusy. Do zdrojů, dobrý, to můžeme lecos rozebrat a vylepšit. Zatím nic moc. Kdyby to bylo aspoň 250 goldů místo toho jednoho dne, bylo by to lepší. A já brožurky mám rád. Ty se hodí. Další kamufláž, zase taktika Klingonu. No, proč ne. Celku vypadá dobře. Ještě něco. No a když tady dokoupíme ten zbytek, to jim tam fakt nenechám.
Jenom za tu kompenzaci, přece jenom jsou to osmičky, je to pěkně mastný. Dobrý, kredity jako vždycky, a ty se nikdy nezlobím. Nem premka, no, celku nevím. Kamufláže, jo, ač ne, ty se mi líbí. Tak co pak vypadne tentokrát, ten premka. Zálohy. Poslední 6 bedníček. Zase kamufláž. Teď to je takový nějaký zasekaný, to většinou znamená problémy. A nebo taky výhodu. Záleží jak kdy. No. A hleme se, zasekávání vyšlo. A máme zase kompenzaci, tentokrát za lance na C, 6700, neber to. No a to máme vyřešený, takže už si nemusíme nic dokupovávat. Vytěžili jsme maximum. Poslední bedničkou se s vámi loučím. Tak a máme tuhle akci vyřešenou a ještě se koukneme do garáže. Tak, jelikož to bylo docela výhodný a na začátku jsem něco slíbil, tak svůj slib držím a AMX CDCčko jsem tedy dokoupil. A fakt se těším na to, co to tady ta sranda stará umí, každopádně vím, že to je dost těžký na hraní, ale uvidíme, třeba se mi povede. Každopádně koukneme na nový tanky, tady máme ten Nemesis. A vypadá pěkně. Pancí 70 na korbě, 254 na věži, no a ještě ta bradavice, už tady cítím velkou zradu. Opravdu velkou zradu. 420 na ránu, průbojnost 225 na základu, 0,36 rozptyl, 15 dpm, no, se z toho trošku blázněn. No, docela se toho tanku boje, nevypadá to kdo ví jak dobře. Tak, a Ačko. Tady už to vypadá zajímavě. Má mnohem lepší dpm, 390 základní dohled, hoši dobrý, to se mi líbí. 44 dopředu, couvání 22, pancíř korbě 70 na 150 na věži, no jak je to zaúhlovaný, tak to třeba něco bude umět, no ale nevěřím tomu, nevěřím. Tak, tady máme Ačko, to je 60 kubího 3D skinu, každopádně chápu, že se to někomu líbit nemusí. Ale nevypadá to úplně špatně, ale je to fakt jenom pro ty nadšence, že to přináší něco novýho do hry, nějaký novej, neúplně nudný pohled, ale chápu, že tady máme i jiný lidi, který jsou spíš zastánce tradičního skinu. A ještě tady máme bonus malýho lajtička, kterýho jsem si nikdy nekoupil, i když se mi hrozně líbil. Takže je trošku škoda. Každopádně základní dole 400, což je na osmičku dobrý, tady koukám HFK s posádkou, která už něco má, takže 420, takže to bude zhruba na stejno. No, těším se, až to budu testovat, každopádně k tomu ještě dokoupím ty další dvě duplikátní záležitosti. Takže třeba Gandalf a plus ten Číňan. Každopádně to by bylo za mě všechno, já vám děkuju za nějaký ten like, komentář, případně odběr a budu se na vás těšit zatím příště, tak se zatím mějte, pa pa. A věřte, že za sledování této stanice všichni skončíte v pekle. Mějte se, pa pa.